Regionální události. Na orlický.net. No, tohle vůbec, vůbec bych to celý zrušil. Víte co, já jsem pamětníkem toho, kdy tohle bylo obousměrný a jezdili tady 111 s dvěma vleky a autobusy mezi tím. Jo? A šlo to, já nevím, proč takhle porákuji ledáky. Když je tady zákaz pro nákladňáky, tak ty osobáky, ty to snad zvládnou, ne? Je tady tranzit. No tak je, no. Bože, tranzit, kde pak není. Jo, víte co, já 62 roku jezdím a vyzkoušel jsem všechny vozidla, co existují, včetně autobusu, ale já teď si říkám, zaplať pámu, že už dlouho nebudu na světě, abych se ještě nedožil v Rychnově další zklamání. To jsou takový šáky, vějí myslí, kravský, jo. Продолжение следует...